What? To má 78. Mě to dalo 50, ty bič! Tady. Já se... Úplně hloupá ta tohle, tak ok na ní. Jak má ten malinkatý zásobníček, ano? Úplně hloupá. Mě to portlo domainu, dopr. Nebude hloupá, kouky na ní. Vašku! Žiješ? Nepočítaný. Kamu, co se tam děje? Nic. Marku, víš, co tam je? Tam je neváděcí mina, tam je. Mina jede za tebou. On tam skočil do toho tampra. Já tam. On tam teď skočil, Marek. Co? Tak co, přesvědčili jste se všichni na vlastní oči, že je tam ten... Pojďte na to, každý jen. Jak tam něco je? Utíkaj! Ne, to je slepá! On to zmizel. Utíkaj! Beďo? No. Nevím, co jsi... to bylo do prdele? Ne, něco tady je. Já se portuji. Bye. Hello, sama slyšíš mě? Vešku, jo. No prdele, já se portuji do tobě. Co to bylo? Mě prozeklo ty, co to bylo? Já nevím. Já zdrám, bye. Tam mina tady. Mina! Hej! Mina. Slyšíte to, co já? Minu, Marek, proč? Ticho. Co?
Ne, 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 já nemůžu zabít, co se stalo? Kde je ten zmen? Kde? Jo, pojď asi mu. Tady, tady! Adame, se pojď! Se, já se na něj podívám, Adame! Protěž, to se ní. Kde jsi? Jo. Co to je? Oh shit. To jezdí si mi, ne? Já nevím, tak ty vyzkoušej. Oh! Ať opustí sám to, tu budovu a musí mě. Co to bylo? Co se stalo? Jděte do prdele! Které je čistě? To je ojej. Dá se tady jenom půjč. What the fuck, to kolik toho tam má? Do píči! Nemám stavěru! Nechaj! Nakna! Fatu! Dien. Ne, tam nejdem. Na sebe se koukej. Stanuje. Hodně, co se uvedlo. Koukej se na sebe. Koukej se za sebe, koukej se za sebe, koukej se za sebe. Blbečku, koukej se za sebe, koukej se za sebe. Vypenetrovaný. Kamo, vystáváš, fakt cípáme. Díle. Rolling Gianta. Hezky, hezky. Okay. Maxwell! Yo! Oh
my god. Pojď ho dát ven, pojď ho dát ven. Pojďte vzít úl. Ne, počkej, Matko. No? Koukej, co má. Kde jsi? Kde jsi? Je tady. Jste? Ten rocket launcher! Jo! Můžeš tím zabít mě? Ne, můžeš to vyzkoušet. Ne! Utíkej, utíkej! Ne! Kamuš 70% off! Ty kuda knohu, pijem raketomety. Je tam tak stop. Dáme, můžu to tím vrátit opatrně. My se bojím, že mě malý hra pomlátí. Jo, Vašku, netverkuj tady, teda co tu děláš? 3, 2, 1, tak. Hej, pojďte svítit, prosím. Nebo prosím vás, můžu baterku, protože já jakoby toho Brekena nějak neuvidím. Ne. Portuj se. Pojď. Daňo, chci se koukat na něco. Kde? Tady jsem, pojď. Vidíš jí tady nahoře? Koukej. Ano. Počkej, bacha. Víš, jak tomu říkám? A kde je? Demokracie a svoboda. Doslova. Pavouk, pavouk! Jsi je takový divný. Jo! Mám ho zničit? Ne. On to nezabil! Kámo, to dropuju a zdrháme. Tady přímo. Jdu na to! Kde je? Ta. Nahoře? Nechoď přede mě hlavně. Mamo! Hezky! Dívej, zastav! Nene! Vašku, tady to, dneska, je tady náš final stand. Dnes tady zemřem za kompany. A... Já, ty vole! Ale vidíte to ptáka? Vidíte toho ptáka? Pojď na to! Bum! Je vedle! Dohá je, počkej. Můžu prosím to zkusit? Jo, na co ty to máš? Tevo! Vedle! Jo! Já! Jo! To je. Já to moc nevidím. A tak Daniel si zahrál. Hrata. Na tom stejném skoku. Skoku tak to bude prda. Jo. Kamo, tak kreten. Nesmíj se mi, babičku. Jo, to jsi neviděl sama ještě, Marku. Kamo, nevím, na ten džuchne, Na stopér. Jo, a kde je tady kreten? Kde je tady kreten? Tři lidi na tom jednom skoku chcípnou. No. Go. Hele, unoreme dneska. What? Co se stalo? Já nechci skákat. Jo. Musíš. Oh, what? Co se stalo? What? Já jsem se k vám ptal. Kdo jsi to použil? Tam. Já jsem skoro mrtvej, no. A? Ty šneprapil! Málo jsem se tam utopil v pahni. Prakticky, to je prakticky stejné, On to skočil, oh můj bože. Kamu, ne, já jsem pustil nějakou mobžu z pozitivní. Ne, já jsem zavřel, ono to prošlo skrz ty dveře!
No to prošlo skoro, on má dead end. Oh shit. Vidíš už to, to je ono. A to by nás to nemělo udeřit, protože je nad náma přečeká. Já mlčím. Otoč se. Počkej, to byla ta stejná. Ne. Ne. Kdyby to šlo tak... What? Já. Ne, kde to jsem? Haló? Píčo. A co? Máš klíč. No pí... Ne! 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 Počkej, Pašku, Přidáš Marku? Počkej... Já dám... Mekáč! Hello, I would like to order a McMuffin. Smash! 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 Jo! Jsi těžký? Nejsem těžký. To je Freddy. Počkej, ukáž. To je Freddy Fazbear! Teď mám spadlo. Právě vidíte, čtyři téměř dospělé muže, kteří si hrajou doslova s kozlopem. Kde ten čtvrtej? Ne! A ten je dole. Popel, víš, že nás je pět? Děřím. Tak to bylo těžké. Já jsem si to otevřel. Až kdo stopne si na to? Mám ti věřit. No, nebaj. Počkej. AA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 
Určitě. Já to udělám. Au! Počkejte, to půjde, já vám říkám, že to půjde, ještě jednou. Co je tenhle ta krev tady? No to neřeš, to je dobrý. Marčuknul do vody! Hello. Samé, jak se ti líbí naše nový... Koule! Letíme! To je jako movement. Můžeš použít prostě jako movement. Aby se utekl mobkám. To je takhle, aha. Tak jsem vlastně utekl, no? Samé, pojď se mnou. Počkej, Samé, tady. Mařečkem. Tadyhle, tady. No, dobře. Brr. Tak to bylo moc jednoduchý. Co děláš, Marku? Tam bude ten fight. Teda ten bal. Jaký port? Co hledáš doslova? Dosa, já tady žádný kouř nevidím.